Krásný večer, vážení hosté. Bůh s vámi, Bůh vám žehnej. Když zaklepete na nebeskou bránu, otevře se vám. Mně jako? Mně. Mně. Dámy a pánové, pojďme prosím společně, bouřlivým potleskem a pokřikem, oficiálně zahájit maturitní ples 4. D! Do ráje tuto věc. Na kraj ráje aspoň, na krajíček. Zdravíme všechny boží poutníky a hříšníky, kteří přijali pozvání na božské inferno třídy 4. D. Je vůbec peklo? Jaký si to uděláš, takový to máš. Já bych vám chtěl popřát, abyste si dnešní večer užili a nikdy na něj nezapomněli a já věřím, že v tom jim my všichni pomůžeme. Na zdraví 4. D! A na úspěšnou maturitu! Já bych řekla, že do pekla. Mně do nebe, obojí. Nějak mezi. Ale zatím to vidím na očistec asi. Když byla maturák a to jsme tady řešili toho mořského koníka. A oni říkali, mořský koník. A asi mořský koník. Mořský koník. A pak pán řekl, že bych nechtěl být rozhodně mořský koník, že bych chtěl být nemem. Určitě ne mořský koník. Já bych chtěl být nemem. A já byste mě tam dali zrovna mě a já jsem tam takhle udělala. To bylo hezký. To byl velký omyl. Teda úplně nevím, ale dostali jsme výborný dárkový poukaz v hodnotě 200 korun od firmy Česká holka, dobrá holka, tak úplně nevím, kam nás pustějí. Do pekla. Protože jsem to já. My jsme hodní kluci, my patříme jedině do nebe a tenhle ples je skvělej a užijeme si ho. A děkujeme i pedagogickému sboru, který nás provedl peklem, očistcem i rájem a díky kterému jsme se cítili jako v božské komedii. U nebeský brány vás pošlou do nebe nebo do pekla? Rozhodně do pekla! Jako všechny najednou, jo? Ano! Já si myslím, že mě tam ani nebudou chtít!
Lucifer a Pán Bůh s vámi.